Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a zároveň na kanále DIY Hands. Dnešní video je kinetický písek neboli magický písek a to proto, protože se vám tenhle typ videí fakt hodně líbí. Jinak ještě takovou informaci na začátku, určitě následujte na našem Instagramu, který se jmenuje DIY Hands a jdeme na to. Co budeme potřebovat? Solamil neboli bramborový škrob. Hrubou nebo polohrubou mouku, olej, misku, říci a modrou barvu. Tak a ještě chci jednu věc říct, že radši použijte právě že klasickou barvu, třeba nějakou temperku nebo tak, protože většinou ty barvy pak zůstávají na rukách a skoro to vůbec nejde umýt. Takže tak a jdem na to. Tak a teď to všechno hezky promícháme. Tak teď přichází na čas naše barvivo, teda v našem případě jakoby temperová barva, protože když použijeme to barvivo, budeme mít ty barvné ruce a moc to nejde umýt, takže v našem případě barva, kdo nemá, tak klidně barvivo. A chci říct, že teda tenhle písek je fakt hrozně příjemný na ruce, akorát jediný co, když to vezmete, že se to hned tak jako nerozsype, ale jinak je to fakt příjemný, doporučuji a jdeme to obarvit. Tak, my to vlastně máme obarvený, ale jak vidíte, moc to není vidět, protože jak tam je prostě ten olej, tak občas se tam udělají takový ty hrudky, ale postupem času, jak si s tím budete hrát, tak to vlastně bude celý modrý. No, ale jinak, já jsem vám ještě chtěla ukázat porovnání s klasickým kinetickým pískem, který normálně koupíte v obchodech. Prostě ten, když se takhle zmáčkne, tak se začne roztejkat. Za to, když se prostě vezme tohle, tohle je jemnější a příjemnější. A zmáčknete to, tak to prostě jakoby úplně se nezačne roztejkat, ale je to vlastně stejná konzistence. Ale myslím si, že tenhle důvod způsobuje to, že vlastně lepší je, když tam dáte tu hrubou mouku. Takže si myslím, když tam bude hrubá mouka, takže by se to mělo úplně stejně roztejkat jako vlastně ten klasický. A to by byl úplný závěr tohohle videa a já si myslím, že tohle určitě zaslouží to, abyste si to vyzkoušeli a já se těším na vás u dalšího videa. Ahoj!